Do Mikulova má smysl se podívat celoročně, ale pokud chcete zažít nefalšovanou oslavu vína, rozhodně se se musíte vydat v září. Nejen centrum města, ale i okolní malebné uličky se stávají dějištěm pálavského vinobraní, které se tady koná druhý zářijový víkend. Hlavní roli v této události hraje víno a burčák, které můžete kdekoliv ochutnat. Co se tady právě v rámci pálavského vinobrání odehrálo? Tak tady proběhla jedna z mých nejoblíbenějších akcí v rámci pálavského vinobraní, kdy jsme vlastně ukázali, jak se rodí víno doslova, takže ZD Sedlec nám tady poskytne nějaký materiál, nějaké sladké a dobré rozinky a já jsem se ujal té role už historicky, že pomelu hrozný, pomelu z Třapce a potom vlastně vylisuju tu panenskou šťávu, kterou hostíme pana krále jako úplně tím prvním, co v Mikulově vzniká jako prvním vínem, samozřejmě s určitou nadsázkou, ale tak nějak jsme to doladili až do konce, kdy vzniká prakticky purkmistrovo víno, takže ta šťáva symbolicky je zpracovaná do lahví, které je možné vždycky ochutnat ten další následující rok. A jaký byl letošní rok, nebo spíš jaký bude? Letošní rok byl a bude jako vždy složitý, protože pracujeme s biologickým materiálem. Letos i loňský rok byl mimořádně navlhko štědrý na srážky. Bylo docela dobře rozloženo to srážkové portfolio v tom letošním roce. Nicméně ještě před týdnem nám tady vinaři plakali, že nenabírají hrozný cukry, což se dramaticky změnilo v posledních 14 dnech a předpověď vypadá taky dobrá, takže já mám dneska informace, že všechna vína už atakují 18 stupňů a výš. Máme už teďka některé sběry kolem 22 stupňů, takže budou zase krásná vína, jak jsme si už po mnoho let zvykli a samozřejmě zase z Jižní Moravy přijdou vína, která jsou konkurenceschopná, světová vína, dobrá vína, takže máme se na co těšit. Co pro vás znamená pálavské vinobraní? Pálavské vinobraní je oslava, je to oslava práce těch vinařů, protože spousta lidí si myslí, že v té vinici rostou žláhve na té drátěnce a ono to tak není, proto jsem tady taky v té úvodní řeči zmínil, jak to vzniká, že se 4 roky kope, všichni jsou spocení od práce a teprve potom se dočkáme toho kvalitního střapce, kterého můžeme pomlét, vylisovat a pak čekat zase, jako u každého biologického materiálu, jak to dopadne. No a my to tady umíme, takže vždy to dopadne dobře. A jak hodnotíte letošní ročník pálavského vinobraní už tak nějak dopředu? Tak už teď můžu hodnotit, že letošní rok dopadl a dopadne dobře, nebo dopadne a dopadl dobře, to v každém případě. Myslím si, že návštěvnost byla tak akorát, aby se tady návštěvníci a také mikulovští, a to je potřeba vždycky zdůraznit, mohli pobavit, mohli si to užít. Máme krásné počasí, jsou to, když jsem prošel stánky, tak krásná vína a samozřejmě také pochutiny, na které se všichni těší, tak si myslím, že každý, kdo chce, si tady najde tu svoji parketu a může si mikulovské nebo pálavské vinobraní užít. Hrozny, víno, burčák jsou v Mikulově na každém kroku. Víno bylo skloňováno v každém pádě i v Gojšově sále při panelové diskuzi Cesta vína naším životem, která probíhala za účasti známých osobností. Jako jeden účastníků bych se nerad chválil, ale s takovými odborníky, kteří jsou součástí toho panelu, je radost diskutovat a zvlášť to téma, to znamená víno z různých pohledů, lékařského, psychologického, náboženského, je ohromné téma. Jak hodnotíte celkově pálavské vinobraní? To je balzám na duši. Já si myslím, že lidi jsou tak šťastní, že konečně se můžou bavit jako lidi a že nám to všem strašně scházelo a že to je úžasné a že se už těším na příští rok. Každoroční součást této akce je historický průvod v čele s králem Václavem IV. A jeho královnou a celou královskou družinou. Jaká je role krále na pálavském vinobraní? Těžká, náročná. Mám co dělat, abych vydržel do večera, protože víno je skvostné a ženy krásné. Zbožňuju, pro mě je to velké čest být královna vinobraní a hlavně moje milované Mikulov, které zbožňuju od jak živa. To je pro mě opravdu místa, kde já vždycky jsem měla kdysi, když jsem přišla, jsem měla pocit, že jsem ve Francii. Jak si pan král pochvaluje podané, zlobí nebo jsou hodní? No měl jsem z toho obavy po těch 2 letech, ale ač jsou chviličku zachmuření, tak pokud jim
pěkně popřejem, pěkně se na ně podíváme úsměvem, tak se rozáří a je vidět, že lidi chtějí být spolu, že jsou rádi, že je pěkné počasí a že můžou jít spolu na to vínečko. Pálavské vinobraní, které se řadí mezi top nejlepší festivaly v Evropě, hostilo na 6 scénách různé druhy žánrů. 3 dny tak návštěvníci mohli užívat bohatého doprovodného programu, plného dobrého jídla, hudby a zábavy. Po roční pauze, přípravy, organizace, jak všechno probíhá na Pálavském vinobraní? Já mám pocit, že je to tak rychlík, který jede 100-kilometrovou rychlostí, už nejde zastavit, nicméně frčíme a myslím si, že v tom pravém a dobrém slova smyslu všechno funguje, lidi jsou úžasní, splňujeme všechno, co splnit máme, takže nádhera. Jak to je právě ty podmínky splnění? Nebylo to jednoduché, ale museli jsme to vypočítat, takže jsme zapojili katastrální úřad tady v Mikulově, který nám spočítal metry čtvereční ve všech těch 8 lokalitách, kde Pálavské vinobraní pořádáme. Došli jsme k nějakému číslu, k té kapacitě, vydělili 2, aby každý měl okolo sebe 2 metry čtvereční a vlastně pořád sledujeme, kolik je tady lidí, abychom, až se budeme k tomu číslu blížit, tak abychom eventuálně zastavili prodej. Co se týče programu, je našlapaný nějaká hvězda? Hvězda. Co se týče náměstí, tak za chvilku tady bude třeba národopisný soubor Břeclavan, potom Ondřej Ruml, výborný je i Harmálek orchestra a na závěr tady místní kapela The Teachers. A na amfiteátru tam to celkem vře už od poledních hodin, protože po kapele No Name, která je tady velice oblíbená, je tam Ben Christovao. Následovat budou Jeleni a na závěr MIG 21, tak doufám, že nám to nerozbombardujou ten amfiteátr, ale doufám, že to bude všechno v pořádku. Letošní Pálavské vinobraní, jak tak vypadá výborně. Už je příprava na další? Ano, bývá to okamžitě, jak skončíme, tak už padají různá jména interpretů a příprav na to, jak to bude vypadat, protože to vinobraní se rok chystá. Takže my si chvilku oddechneme, uklidíme a víceméně se chystáme na ten další rok, který snad v tom roce 2022 už bude trošku klidnější a některé věci nám odpadnou, uvidíme, ale ta příprava určitě začne hned, jak skončí tohleto vinobraní.